Zdar lidi, je to další video po dlouhé době, už jsem toho nic nedělal. Zdravím, já jsem tu zas, dlouho jsem nenahrával žádný videa teďko, protože nebyl čas. A nebyla hlavně příležitost, musel jsem hodně makat do školy, takže a taky doma většině jsem měl buď tátu nebo mámu nebo babičku v pokoji, takže prostě nebyla příležitost na kolej zase čiby, takže sorry, ale teď vám to vynahradím trošku aspoň jedním videem. O akci, který jsem se zúčastnil dneska a rozhodl jsem se, že to nahraju rovnou to video, aby dokud jsou ty dojmy ještě fresh, jak by řekl Arhej, se kterým jsem teda tam byl. Pokud si pamatujete, nebo znáte dokonce, je to ten týpek, se kterým jsem dělal loni Adweek projekt a teď jsme se domluvili, že spolu zajdeme na Krvekon a porovnáme ho. On už tam byl loni teda na Krvekonu, takže to může líp porovnat, pro mě je to nový zážitek vlastně, takže jako to popíšu jako ze svého pohledu a Arhej pak napíše blog zase, takže já tam hodím potom do videa odkaz na jeho článek klidně. A jinak teda zrovna už se pustím do popisu teda celý akce, jak to probíhalo, takže vlastně trvalo to od 9 hodin na ráno do zhruba 6, myslím. Ale my jsme tam nebyli dokonce, protože pak ten konec už tam nás nic nezajímalo s Arhejem, tak jsme se rozhodli, že odejdeme, by už tam nebylo co dělat potom. No, každopádně bylo to v takovým zvláštních prostorech, takový bunkřík dlouhej, takový bludiště obrovský, jako kdyby byly propojený snad 3-4 baráky prostě. Fakt to tam vypadalo zvláštně. I tam byla nějaká hospoda spojená s tím a nevím co všechno, nějaký prostě obchůdky úplně jiný byly v horních patrech, takže takové zvláštní prostředí. Nemůžu říct, že pěkný zrovna, no. Ty záchody taky byly síla, jako no. Ani tam nešlo zamknout, že se to člověk musel držet furt dveře. Ale vzhledem k tomu, že byl vstup zadarmo, tak jako já no to nemůžu říct ani křivý slovo, je to prostě člověk musí být rád za to, že ta akce se konala vůbec, takže jako to neberu jako negativum ty prostory. A pustím se rovnou teda do programu. S Arhem jsme byli tentokrát úplně celou dobu, takže jsme se neoddělili jenom na začátku, že já potřeboval si ještě odskočit, Arhej už zaběh rovnou do manga salonu, ve kterém jsme byli vlastně celou dobu. A jsem tam pak dorazil o chvíli díl, takže jako neviděl jsem úplný začátek toho prvního, což byla anime Mirai, nějaká tvorba prostě. Rok 2013, myslím, to byl přímo a bylo to, já nevím, jak se to teda jmenuje, ale bylo to o takových čarodějkách, který jedna byla zblázněná do nějaký vzletky třpitivý, nebo jak se jmenovala, a chtěla a furt po ní šílela, no. A pak tam šli do takového dungeonu, klasika, jakoby, no, RPG style, příšery, proti kterým bojovali a hledali poklad a kdo najde nějak nejvíc, tak bude mít nejvíc bodů a vyhraje, nebo tak nějak to bylo. Jako na to, že to bylo amatérská tvorba, tak to bylo pěkný, animace byla hezká, bylo to vtipný dost i příběh, no klasický prostě, jako to bylo nic extrovního, ale to, co by tam člověk čekal, to tam jakože bylo. Jeho různý vtípky v okošťatech hlavně, že ta hlavní hrdinka neuměla na nich lítat a tam lítala různě jak blázen, nebo málem skoro spadla, rozbila si tlamu a takový jako dobrý vtip tam byl vložený. Ty postavy byly tam výrazně jenom dvě, vlastně ta hlavní hrdinka a pak Diana, což byla taková jakoby rivalka hlavní v úvozovkách, ale na konci, jak to vždycky bývá, tak si pomůžou a zjistí nakonec, že oba jsou blázni do té třpitky, takže to byla taková kravinka, no, co to museli asi hodit. Jinak taky se mi ještě líbilo, že prostě to domluvil dokonce Arhej, to anime Mirai, oni původně plánovali, že tam hodí nějakou něco, nějaký spring kousek a Arhej řekl, že ať hodí anime Mirai, oni ho skutečně hodili. No, takže čarodějky skončily, to bylo OK, já přemýšlím, že tomu dám, vzhledem k tomu, že to není TV serka, tak tomu dám maximálně 4 hvězdy z 5, ale viděl bych to tak na 3,5 hvězd, jo, takže
víceméně 87% zhruba v přepočtu. No, jako bylo to v pohodě, nechci tomu dávat špatný hodnocení. Tak, další věc. Tak, tohle skončilo, pak jsme s Arhem tak přemýšleli, co by tam mohlo být. Jediný, co nás napadlo s Anime Mira, že bychom chtěli vidět, a pamatovali si oba, že to vysílalo se, byl Killer Billiard, který teda tam výskutečně dali, takže prostě jsme to uhodli dopředu, co bude. Což se nám povedlo během toho dne ještě několikrát, jako že jsme vlastně předpověděli celý program, víceméně. Takže tohle jsme uhodli a ten Killer Billiard, jako nebylo to tak dobrý, jak ty čarodějky, teda musím říct. A to hlavně z toho důvodu, že prostě jako snažili se to udělat drsný, ale nedařilo se jim to úplně, jak bych si já představoval, jo. Byly tam věci, jo, jako nevím, no. Podstata hry bylo, že dva týpci, děda, takový mladý kluk, se dostali do takového baru víceméně, kde museli hrát kulečník smrti s tím, že mají hrát tak, jako by jim šlo o život vlastní a měli dostat všechny soupeřovy koule do děr normálně a pak osmičkovou kouli nakonec a tím vyhrajou. A v každý kouli byl jakoby orgán lidský, srdce třeba, plíce a tak dále. A teoreticky jako já to myslel, jako, že když strefí tu kouli, že to jako nějak třeba vodila ten orgán nebo něco, víceméně jim to skoro nic nedělalo, jenom občas jako se chytli jako třeba za břicho, jako, že bolí něco, no, vevnitř, ale nebylo to prostě deadly game, jo. Nebylo to o smrti, nebyl to killer biliard, byl to biliard prostě s takovým twistem menším, jako. Zabíjení tam nebylo žádný, protože vlastně se pak zjistilo, jo, jestli jste to neviděli, doufám, že počítáte s tím, že budu spoilerovat taky, takže bacha na to, třeba zrovna teď bude spoiler. Vlastně jsme zjistili potom na konci, že vlastně oba ty hlavní hrdinové už byli mrtví. Ten kluk umřel, myslím, protože ho bodla jeho přítelkyně, když ho načapala při nevěře, ten děda už, ten už popravdě nevím, co se mu stalo. Vím, že vždycky na terase si tam něco papal, no ale co už, jak už umřel, to fakt si nepamatuju. Ta hra sama o sobě, animace byla zase dobrá, postavy takový jako no, bylo tam jasně jako rozdělený, že ten kluk má být spíš jako zlejší a ten děda jako ten hodnej spíš, jo. Protože potom ten kluk jakoby tam po něm řve potom dědovi, který umí hrát líp, ať jako ho nechá přežít a nevím co, napadne ho tam, srazí ho do skla, že dědovi vylítne protéza, to byla trapná scénka, jako to se mi nelíbilo. To bylo zbytečný prostě, zkazilo to trošku hodnocení final. No a na konci teda vlastně se to, vlastně to jako pochopili všichni tak, že ten kluk půjde do pekla, ten děda do nebe. Ten kluk potom začal tam řvát, že to nebylo fér už od začátku ta hra, že prostě ten děda jako to uměl hrát líp a jako, že s nima nemůžou takhle zacházet a tak. No, ten barman, který vlastně byl průvodce té hry, ale i když tam skoro nebyl, víceméně ho objal, no a nastoupili oba do výtahu, děda do jednoho, kluk do druhého, rozjeli se výtahy a nazdar. Takže, co se mi líbilo, bylo, že na konci nebylo teda vyřešeno úplně přesně, i kdo jak dopad, kdo šel do nebe, kdo na pekla, nebo jestli oba třeba nešli na stejné místo. Takže člověk si to musí domyslet. Já to vidím tak, že ten kluk přece jenom šel asi do toho pekla a ten děda do nebe, nevím. Každopádně, protože ty vážnější tituly mám rád, tohle nebylo úplně extra ono, tak nakonec jsem se rozhodl, tomu dám asi 3 hvězdy z 5, teda ze 4, protože to zase není TVSRka, takže 75% zhruba. Tak, takže to byly ty první dvě věci, co tam byly. Pak teda už se dostávám k první přednášce, která byla o fanservisu. A byla dobrá, jako líbila se mi, musím uznat, ten týpek, co to přednášel, to měl hezky zpracovaný, zajímavý, hodně znalej byl, to se mi taky líbilo, že prostě o tom uměl hodně povídat i okolo, většinou někdy se mi už stalo, že prostě ty lidi o tom moc nevěděli, jo, nebo neuměli jako pořádně zodpovědět na otázky, což on uměl, to se mi taky líbilo, jo, že prostě když to někdo zeptal úplně na něco úplně z jiného žánru nebo tak něco,
mimo komplet fanservice, tak on to věděl prostě. Spoustu anime znal, různé jejich doporučení. Něco jsem si sepsal, co mě zaujalo, třeba taky mluvil o třeba, jo, co jsem si zapsal, bylo Tenchi no Tokio, myslím, se to jmenovalo. Zaujalo mě, protože on říkal, že to je harémovka, ve který si hrdina na konci vybere jednu z hlavních, jednu z těch hrdinek, co tam je, takže to jsem si řekl, tak to musím vidět, protože to je změna oproti všem ostatním harémům, kde to prostě nemá pořádně děje, je to jenom fakt o tom fanservisu, jo, že se střídají ty holky a nic jako tam člověk nenajde. Takže tohle jako se mi líbilo, to chci vidět někdy. Jinak Pops měl to hodně dopodrobna zpracovaný, fakt jako různý typy, že ten fanservis jsou i věci, které člověka třeba nenapadnou. Já jako když se řekne fanservis, tak já si vybavil jako asi většina kluků typ panty shots, jo, záběry na kalhotky nebo takhle odhalený různý části těl ženských, víceméně nebo tak. Což teda tak nebylo, jako, nebo je samozřejmě, ale je tam i spousta víc věcí, jo, jako třeba ty různý přilnavý obleky, přímo ty oblečky, jako třeba v těch MMOčkách, jo, který nejsou skoro, který samozřejmě jsou tak odkrytý, že mít to v opravdový bitvě, tak člověk lehne po jedné ráně, to jako prostě vůbec se nedá jako takhle posuzovat. Takže jako prostě tohleto. Pak tam byly ještě různý, co tam ještě bylo. No, ty nahota a tak. A ještě i taky tam to rozděloval na právě na fanservis jako těla, což je tohleto, a pak na fanservis ducha, což teda je zajímavý. To jsou třeba takové věci, které v anime člověk očekává, že tam budou, a oni je tam schválně ty autoři dají, aby člověk měl z toho radost. Jo. Je třeba tam říkal příklad Girls on Panzer, ve kterým tam ty holky prostě popisujou ty tanky, jaký mají typ, jaký mají ráži, ty zbraně a takhle prostě, že když někdo miluje tu techniku, tak se v tom takhle vyžije, tak to je taky fanservis třeba, jo, člověka nenapadne. Nebo mě to třeba nenapadlo, dokud jsem to neslyšel. Takže přednáška to byla dobrá, poučná, líbilo se mi, jak to bylo podaný. Byl to hodně obsáhlý fanservis, jako jo, dozvěděl jsem se, co jsem chtěl. A Arhej, pokud vím, tak se mu to taky líbilo, takže jako oba jsme byli spokojení tady s tímhle. Tak to byla první přednáška, pak druhá, která se tam konala, byl Manga Fanův rok. Vidíš vlastně přehled toho, co se událo v manga světě za poslední rok, takže červen 2012 až květen 2013, víceméně, takhle to tam bylo jako shrnutý. To bylo hned vlastně potom, jo? Takže ono to bylo trošku delší, ten fanservice, myslím, na hodinu a půl, že to bylo nakonec. Ten Manga Fanův rok, tak Manga Fanův rok byl taky delší o něco, hodina čtvrt nebo hodina půl taky. Protáhlo se to trochu. Ten Manga Fanův rok mě nebavil popravdě, jo, moc. To bylo takový o ničem, víceméně, jo. Bylo pěkný, že to bylo takhle rozdělený po těch měsících, co se kdy dělo, jenže protože to bylo stejně už jako dávno, tak člověk stejně viděl z toho skoro všechno, že se dělo, jo. Že bude v červnu, že se rozhodlo, že nějaká manga bude mít anime. Mě moc nezajímá, když už to anime vím, že dávno vyšlo třeba, jo. Během fallu třeba loni, jo. Tak to je zbytečný se potom bavit, myslím. Je pravda, že zase myslím, že to bylo přímo v této přednášce, kde jsem si zapsal jednu věc, nějakého George Murikaniho nebo tak něco, Cesto za láskou, že to mi přišlo, že to má zajímavý děj nebo tak něco. Nevím, jestli to bylo přímo tohle nebo až to další. Každopádně tohle teda bylo jako v pohodě, to mě zaujalo tohle konkrétní věc, ale jinak prostě bylo to strašně nekonečný, jo. On pak to musel zrychlit, že přetahoval, já jsem byl rád, protože já už jsem tam začal toho trošku usínat, jako, protože to bylo prostě furt dokola to samý. O každý měsíci vlastně změny, kdo umřel, kdo, něco nového začíná, něco nového skončí, teda něco skončí, něco nového začne, a pak ještě tam prostě ta sekce se tam strašně opakovala. Takže tohle mě jako nebavilo, nějak extra. A nic jako novýho jsem se moc nedověděl, nebo nic zajímavého, takže tuto jsem tak jako spíš přetrpěl a prospal. Tak, další věc, co byla, bylo promítání anime. Opět s Arhem jsme prostě uhodli, co bude, protože jako já jsem, nebo neuhodli, ale bavili jsme se o tom, že já jsem u Arhe přespával přes noc, takže jsme se bavili prostě v noci, že kecali jsme a tak.
Bavili jsme se o Shingeki no Kyojin, já jsem řekl, jako on říkal, že to je super, já jsem říkal, jo, že mě to taky zaujalo, že bych to chtěl vidět prostě. No a říkali jsme potom právě, že by to mohli promítat taky Shingeki no Kyojin, ale Nárhy tomu nevěřil teda, říkal jako, že asi ne. Že tomu jako nevěří, já jsem říkal, že by to mohlo být a skutečně byl Shingeki no Kyojin první dvě epizody promítání, takže jako to mi udělalo radost zase, protože jsem to chtěl vidět, jako já to ještě neviděl ani jeden díl, mám to stáhlý, ale neviděl jsem to. Arhej to viděl, ale chtěl to vidět znova, nevadilo mu to, takže jako taky mu jako to byl spokojený. Shingeki no Kyojin, co o tom řeknu? No, z těch prvních dvou epizod je to, musím uznat, že to je super anime zatím. Hodnocení 4,5 až 5 hvězd, vidím tam teďko mezi, ještě uvidíme, jak to bude dál, že jo, jestli si to zachová tu kvalitu. Každopádně, dobrý opening, dobrá hudba, fakt epická hudba během anime, to málo kdy se mi hudba líbí, většinou je nevýrazná, tady to bylo hodně dobrý. Super animace, prostě tam je všechno tak krásně pestře, podrobně nakreslený, že to jako nejde hanit prostě. Tu kresbu, to je dobrá jak něco. Dobrý postavy docela, i když jako samozřejmě ten hlavní hrdina klasický, že jo, týpek, který chce všechno změnit, ale jako charakterově je dobrý. Dobrý děj dokonce. To je pro mě, podstavy děj jsou pro mě vždycky nejdůležitější, to tady vůbec jsem viděl v těch prvních dílech, že bylo hodně dobrý. Je to příběh, nebudu vyprávět, stejně to asi většina z vás lidí už viděla. Co se mi líbilo, byly ty titáni, jak byly zpracovaný, že fakt se s těma lidma nepárali, že skutečně útočili na ty lidi, žrali je dokonce, bylo to tam i vidět. Epická scéna na konci prvního dílu, že tomu hlavnímu hrdinovi titáni prostě šli na jeho barák, on tam běžel, snažil se rychle za mámou běžet, aby ji zachránil, našel ji tam pod rozvalinama, měla přelámaný nějak nohy, nemohla se zvednout, jsme se tam snažili teďko ji vytáhnout a ten titán se tam k ním blížil, teď to bylo prostě drsný, strašně epický. A teďko tyjo, tam přišel ten strážce, který jako chtěl ho zastavit a ta máma ho prosila, toho strážce, ať jí nepomáhají, ať jenom zachrání ty děti a nechají být, že to je jediné, co si přeje. Ten strážce se tam rozhodl proti tomu titánovi vyrazit a pak prostě, když ho viděl zbíhka, tak se začal bát a utek, i s tím, vzal ty děti, ta máma mu jenom stihla poděkovat a pak tam bylo vidět prostě, jak on běží a nese ty od toho Erena, nebo jak se jmenoval Eren, no, hlavní hrdina. No, tak nějak prostě se jmenoval. A nes ho na zádech a teďko zdrhal s ním a ten kluk tam jenom viděl, jak tu mámu prostě, jak ten titán fakt tam na ní hrábne. Strčí do té huby a to tam je viděl, jaký rozkusná, tak krev se roztříkne. No prostě bylo to drsný fakt, jako to se mi líbilo, že to jako tam bylo znázorněný komplet, že to je konečně po dlouhé době anime s pořádným vážným dějem, který si nedělá z toho prdel. To už jako dlouho takhle nic nebylo, si myslím. Co jako Sword Art Online poslední, co se tak jako řešilo mezi lidmi, že to je vážný, což ale nebylo vážný, jako když tak shrnem. Protože zjistilo se, že lidi neumírají vůbec. Ta druhá půlka byla úplná kravina, jako to mělo skončit 14. dílem, já to říkám pořád, jako to. Takže pak byla druhá hra, zachraňování Asuny, to byla trapárna, to už tam nemělo být prostě. To zkazilo komplet celý. Ale Shingeki no Kyojin po dvojkách, super anime. Všechno dobrý, co tam jako, ne, tam nic se zatím nedokázali v těch dvou epizodách nic kazit a se doufám brzo dokoukám na ten zbytek a doufám, že to jako bude pěkný, že mě to nesklame. Má to slušnou šanci na to, aby to dostalo 5 hvězdiček, jako jestli to zůstane takhle, tak jako doufám. I bylo pěkný samozřejmě, že ten hlavní hrdina se přihlásil na konci do té jednotky těch kadetů, že to prostě chtěl co dobu je vyhladit. Odhodlaný, že jo, důvod má, motivaci prostě má. Máma mu umřela, že jo, město jim zničili, museli se vystěhovat, spousta lidí umřelo, protože byla omezená kapacita na těch přepravních lodích, takže oni tam narvali, ostatní tam nechali a všichni umřeli vlastně. Celkově prostě dobrý děj, dobrá animace, jak jsem říkal, všechno dobrý, super anime. Takže to jsem fakt rád, že jsem to viděl. Stejně bych na to sice mrknul někdy později, ale takhle prostě už vím, že to je kvalitní už teď, takže za to jsem rád. Tak, to je Shingeki no Kyojin teda. Pak, co tam bylo dál? Pak tam byla ještě jedna přednáška od toho stejného týpka, který
který měl tu přednášku o fanservisu a byla to přednáška, která se jmenovala Rady japonským středoškolákům, nebo tak nějak se to jmenovalo. A jako zase to bylo jako předtím zajímavě zpracovaný. Hlavní myšlenka byla, že my jsme jakoby středoškoláci a na základě nejrůznějších anime příhod, které se dějou, nám vlastně ten přednášející se snažil radit, čemu všemu se máme vyvarovat, aby jsme neměli ten anime life, ale ten normální klasický studentský život, který bychom chtěli teoreticky mít. Takže jako zpracování fakt zajímavý, bylo to vtipný, fakt hodně. To bylo nejvtipnější přednáška z celého dne, nejlepší, i asi bych to hodnotil. Fakt jako dobrý rozdělení na to, co na co se mi dává bacha kluci, na co holky. Že jako to, že třeba nedělat si nejlepší přátelé prostě, že pak člověk je na nich závislý a když nějaká holka prostě jí něco spadne, tak jí to jenom třeba podat a odejít, už neřešit s ní, nemluvit s ní, aby člověk neměl žádný vztahy a nemusel zase něco řešit potom. Jo, prostě takový jako přetrpění té školy od začátku až do konce střední, myslím. Bylo to zase dlouhý docela, ale nevadilo mi to, protože to bylo pěkný. Prostě tu ten týpek, já teda nevím, jak se jmenoval, ale měl to fakt hodně pěkný ty přednášky v obě, na kterých jsem byl, teda možná jich měl víc, to nevím. I dokonce se jako hodně lidí jako ptal na jenom to, co kdo viděl, jo. Co teda, jako mě, jo, tohle bylo dobrý. Jo, ještě teď jsem si vzpomněl na jednu věc, která mě vadila u té předchozí přednášky, u toho týpka, který popisal ten manga Fenu Frog, tak tam mě vadilo strašně, že prostě říkal spoilery normálně bez obalu, jako, že mluvil o Oreimo. Skoro nikdo to tam neviděl, jenom pár z nás, já, Arhej, jako já jsem viděl jenom první epizodu z první série. Arhej je, myslím, v druhé sérii někde, nevím, jestli asi na ongoingu ne, ale prostě sleduje druhou sérii. A on prostě normálně bez obalu se zeptal, jako kdo to viděl, přál se nějaký tři lidi. A jako zeptal se nás, jestli teda jsme to viděli celý, jako jestli jsme na tom aktuálně, jsme řekli, že ne. A on, že nebude spoilit a potom hned řekl, že to vyspoilí, no, tak jsme museli si držet uši, aby jsme to neslyšeli. Jo. Nechápu, proč měl tu potřebu tam spoilovat. Bylo to tam víckrát, jako, že spoileroval, to se mi nelíbilo, já nemám rád spoilery, a nevidím důvod na tom, proč by jako ty lidi to měli chtít znát, i kdyby to anime neznali, tak jim to akorát zkazí ten požitek, že už nebudou překvapení, až to pak uvidí, takže minusový bod za to další. Tak, zpátky teďko k tomu, k těm radám. Jak říkám, bylo to pěkný, nevím jako moc o čem tam jako, jak to hodnotit, jak, o čem mluvit, protože to prostě člověk tam musel být, aby to zažil. Jak říkám, bylo to vtipně zpracovaný, prostě všechny věci, které by člověku připadaly normální a logický, tak tady jsme dělat neměli a on to ještě vždycky doplnil takovýma vtipnýma příkladama, jako jak by to vypadalo, kdyby člověk to neudělal, takže jako kdyby fakt člověk třeba někomu pomohl tamhle, tak jak by to jako potom jako s ním dopadlo, takže to bylo prostě dobrý. A sranda u toho týpka, teda ten je dobrý. Ten jako zvednul laťku, bych řekl, celého toho krvekonu. Jako. Tak. Potom poslední vlastně přednáška toho dne byla Narutovy hlody, nebo Narutovy hlášky, tak nějak se to jmenovalo. Já jsem teda nečetl, ano, jo, Arhej teda samozřejmě taky jako říkal, že to bylo pěkný. Taky se souhlasil s tím, že to bylo fajn. Tak, další přihláška byla na Narutovy hlody nebo hlášky, teď nevím jedno z toho. To mě nebavilo zase. Já nevím, nejsem si jistý, myslím, že to přednášel stejný týpek jako ten manga Fenu Frog. Bylo to vidět prostě, že to bylo zase nuda. Nebo ne nuda, ale takhle. Já nevím, já jsem nečetl anotaci té přednášky, takže jsem nevěděl, o čem to bude. Myslel jsem, že tam budou nějaký prostě funny hlášky z anime třeba, jo, a pokec o tom, ale tak to nebylo. Byl to o překladu vlastně mangy krvácký. A já tomu říkám crew, oni to čtou krev. Jsem se jich na to i dokonce ptal, proč se to jako divně čte, protože to nedává smysl. A oni jako, že aby to bylo cool, no, takže já tomu budu říkat crew prostě, protože cool to není krev. S Cčkem a s dvojitým V, jo. Jo, takže to je normálně crew. Jo, takže ty hlášky. No, bylo to o překladu Naruta, té mangy do češtiny, překladatelský problémy, oříšky, prostě jak to překládají a tak. To mě to nebavilo, protože já už na stejný skoro přednášce byl na Dvíku loni, tam vlastně to bylo úplně to samé, že tam řešili, jak mají problém s těma efektama zvukovýma a tak.
jak to překládali, takže já už to jednou slyšel, i když to bylo trochu jiný, říkal tam jiný věci, ale jako nebylo to zábava, no, mě to nebavilo, protože já to třeba vím, jak je to v tom, já to četl anglicky, teda vím, že třeba v japonštině to může být jiný, no, to neříkám, ale vím, znám anglickou mangu, znám českou verzi, takže jako já si to umím porovnat sám, nepotřebuju to slyšet, jako, že housenka no jutsu není housenkový jutsu, to vím, jako se mně došlo, že to na Jetixu takhle, nebo na Jetixu, myslím, to přeložil takhle kretensky, to jsou, to je jejich blbost. Takže tohle mě nebavilo, bylo to zase nekonečně, já tohle, u tohle už jsem spal, jako i přímo, a hej taky, teda už tam usínal, u tohle to bude, prostě nás jako nějak nechytlo. Zase to bylo zbytečně dlouhý, mi přišlo a jako tohle mě nebralo. Tak a poslední věc, na který jsme byli s Arhem, byla vlastně zase věc, o které jsme se bavili během téhle přednášky, nebo tý manga fan, já nevím přesně, si vedle mě přisedl jeden týpek a měl volumko Mangy Guns, jo. A já jsem mu řekl, jako jestli bych si to nemohl na to mrknout, protože já jsem přemýšlel tím, jestli bych, že bych si to možná začal kupovat, až to bude vycházet tady. Myslel jsem nejprve, že to už je to první český volumko, ale bylo to čtvrtý volume v japonštině, tak jako jsem si to jenom prolistoval, protože já neumím japonsky, takže jako jenom jak to tak vypadá obrázky, jako vypadalo to dobře. No a i o tom jsme se bavili předtím zase s Arhem, ano, a poslední promítání bylo samozřejmě Guns, zase jsme to přivolali. Ten Guns teda, to byla blbost jak něco, ne? To vůbec nebavilo. Ta manga vypadala dobře, to čtvrtý volume, to anime, prostě první dva díly a ještě to vysílali třetí a už jsem řekl, hej, jdem, tyjo, já už to nevydržím další epizodu, to už ne. To bylo prostě, mně to přišlo přitažení celý za hlavu nějak, to nemělo pořádně příběh, jako mi přišlo to, bylo random nějaký, nejdřív ten hlavní hrdina byl strašný kretén za prvý, jo, prostě furt jako všechno sralo a jako myslel si, jaký není King a tohle já nemám rád arrogantní lidi a on mi přišel jako, že si myslí, že je o sebe King a ostatní, že jako jsou trapáci, ani prostě tam potřebovala babička pomoc a on ji pomalu poslal do někam, jo, tak to jsem jako nemám rád tohleto. Ten druhý hlavní hrdina, co tam s ním byl, ten byl normálnější a celkově to anime, jako že tam oni jako byli potom u nějakého metra, kde tam spadnul dědeček a oni ho chtěli vysvobodit, jo, ten jeho kamarád, nebo kamarád, známý spíš, za ním tam skočil, on tam pak šel taky ten hlavní hrdina, no, snažil se ho tam nějak vyndat, prostě zachránit, teď se rozjelo tom, proti ním ten vlak, nebo metro, nebo co to bylo, no a teď prostě oni toho dědu tam dostali, no, a furt běželi rovně jak kreténi, no, to prostě je blbost, jo, když, já nevím, já to vždycky srovnávám s realitou, když prostě budu tamhle na kolejích a pojede za mnou metro, tak se budu snažit aspoň třeba skočit nahoru na tu platformu zpátky, jo, nebo mířit aspoň k ní, jo, zdrhat před metrem, ale zároveň jako se snažit dostat k okraji prostě a vyhoupnout se třeba nahoru nebo tam vyšplhat, jo. Oni prostě retardi běželi furt dopředu a mysleli si jako, že ho nějak předběhnou, jo. Nebo taky bylo divný, že to metro nestihlo zastavit, no dobře, no prostě umřeli oba. Bylo tam zbytečná krvavá scéna, já to nemám rád tohle, když je tam forced violence, v anime nesnáším, ani v manze. Teď mám rozečtený Battle Royale mangu, to je dobrá manga, doporučuju, ale to zbytečně prostě hnusně přehnaně násilný, jo. Že to sami střelený mozky a takový prostě věci, které by tam by nemuseli, jo. Bylo by to pro mě osobně by to bylo lepší, protože by to nebylo tak nechutný, jo, což mi přijde zbytečný. To samý tady, jo, že tam byla vidět hlava jeho, jak odlítla, jo. A jak se rozplýsla ta krev okolo, no. Vlastně zbytečná trapná scénka navíc, jo. Stejně to nikdo na to nebyl zvědavý. Nebo aspoň já ne teda. No, pak teda tohleto, no, pak jako by teda umřeli, dostali se do nějaký místnosti, kde, ze který nemohli odejít, nemohli se dotknout stěny, přičemž ale mohli hrabat na všechno ostatní, na zbraně a na ostatní, vlastně to bylo taky zvláštní, jak je možný, že nemůžu hrabat na zeď, ale na sebe, jo. Guns je taková koule černá, která jim rozkázala zabít mimozemšťánka takového zeleného. Ještě předtím tam byla taky zase trapná forced scéna o tom, že ten jeden týpek odnes jedinou holku, která tam, nebo nevím, jestli jedinou takovou tu mladou pěknou holku, odnes jeden týpek, myslím, že to byl z Jakuzy, pryč, jako, no a ona jako ne, ne, tam začala vejskat, no, a jako oni tam šli zachránit, no, a pak to skončilo nějak ten díl a pak když začal druhý, tak tam měla psa mezi nohama jako a vzdychal to a prostě píčel na komplet, jako to když jsem řekl, tak to když tam bylo tohle, jak jsem řekl, tak to dobrý, tak to už vím, že to je blbost prostě komplet, to už nebudu sledovat nikdy, jo, dvě epizody drop,
0,5 nebo 1 hvězda, ještě se rozhodnu prostě, ale byla to kravina. Pak tam vyrazili jako na tu misi zabít takového mimozemštěna, to je otravná postava, tyjo, to je, on furt tam měl petrželku, nebo co to bylo, nebo celé, nebo něco držel v ruce, prostě. To, co má Farfetch'd, prostě ten stick, tak to měl on. A furt tam plakal, že chce zelený cibule a flusal tam po nich a oni ho museli zabít. A bylo to strašně zase trapný, jako dostřeli, jako střeli ho do ruky a teď ona prostě normálně a pak se nafoukla a rozprskla se. Jo. A museli to samozřejmě udělat se všema končetinama a i hlava musela vybuchnout, aby to byla jako teda epic, když to nebyl epic. No prostě tohle byla blbost, to byla kravina, celý anime, to ne, to mě nebaví. Nenašel jsem tam žádnou jako stopu děje. V porovnání s Shingeki no Kyojin, jako kdyby to bylo třeba, kdyby Shingeki no Kyojin nebylo, tak by třeba mě to bralo víc, ale tam to prostě bylo pořádný super anime, kde bylo dobrý všechno a tohle byla kravina bez pořádného děje. Prostě random blbcí, co utíkají tamhle před metrem, místo aby vylezli nahoru, nebo se snažili aspoň. Pak tam jsou v místnosti nějaký, kde jako tam pes si to rozdává s holkou, nebo co to tam bylo, prostě jo. Zase blbost. No. Pak otravný zajímavý mimozemšťan, který ho museli zabít a honili ho tam celý díl, místo aby prostě pizza na zdar, když teda stejně jako cibule žádný neměli, no. Prostě blbost. To mě nebavilo. Arhej teda ten jako to viděl a jako v pohodě říkal, no, ale mě to nechytlo a vím, že mangu si kupovat nemusím, protože to je blbost, no. Takže potom už jsme vlastně to bylo nějak kolem čtvrtý, tím pádem my jsme odešli, protože ještě se vysílal třetí díl, ale jak jsem říkal, už já už jsem řekl Arhovi to ne, už jako já už nevydržím třetí, to jdem prostě. No a už nás nic nedralo, takže jediné, co jsme ještě udělali, že jsme tam bloudili po tom bungru a chtěli jsme, bunger, no, používám to, Arheovu výraz, který použil v recenzi na to, na cosplay party nebo corpse party, jak tomu říkám, mám to děsná akce z jeho recenze. No a tak jsme tam bloudili různě, já jsem se chtěl podívat ještě do shopu, co tam prodávají za mangy nebo komiksy, tak jsme tam různě hledali, to v hospody a jsme prolezli v jedno všechno propojení nekonečno. No a nakonec jsme se tam dostali, fakt to bylo spojené s hospodou nějakou úplně jinou a měli to tam vyskládané na těch stolech, kde normálně by lidi seděli, že jo, a měli objednané jídlo a tak. Takže bludiště, než jsme to našli a co se týče výběru, manga, no tak bylo tam snad všechna manga, jako, kterou krev vydala si myslím. Sleva 10%, takže to mě nepřesvědčilo, protože já jediný, co bych si býval koupil, by byl Crying Freeman 4.5. Ale vzhledem k tomu, že to bylo jenom, že by to mi to stálo stejně nějakých 630 asi korun dohromady, tak to jsem jako fakt nechtěl za to utrácet, takže jsem nakonec si nekoupil nic. Kromě toho tam byly i ty jako crew mangy přímo, teda mangy komiksy, jako který překládají ty časáky a různě. Nějaký výběr anglických komiksů tam taky byl. Pak takový obrázky tam byly divný, nevím co to bylo přesně, já jsem neskoumal moc dopodrobna. A hodně figurek, jo. Hlavně tak jako World of Warcraft tam bylo jako hodně figurek. A postavičky z různých těch jako komiksů. Marvel DC, myslím, ne, spíš DCčko, jako, že tam asi bylo zastoupení, nejsem si jako jistý, abych neříkal blbosti. Ale jako teda nakonec Arhem, jako ten obchod, nic jsme si nekoupili, jako. Placky tam taky měli ještě, no. No, takže takhle, pak už jsme teda vyrazili, ještě jsme zašli do Mekáče, na nádraží a odchod. Rozloučili jsme se. No, abych shrnul teda celý Krukon, bylo to v pohodě, akce to jednodenní, zadarmo. Dobrý věci tam byly, takže jako rozhodně pozitivní hodnocení celkově. Byly tam nudnější místa, jo, obzvlášť ty přednášky, o kterých jsem mluvil, no. Ale tak zase nemůže být všechno extra dobrý, no. Ale myslím, že jsme to s Arhem užili, on říkal, že se mu to asi líbilo víc než loni dokonce, takže jako spokojený byl taky. A jako hlavně se mi líbilo, že vlastně jsme to předpověděli všechno, co jsme chtěli vidět, nebo se o tom nemluvili, tak jsme měli příležitost pak společně s Arhem i probrat jako ty naše dojmy. Takže jako to bylo fajn. Co bylo nejlepší na celém Krukonu? Z promítání Shingeki no Kyojin, z přednášek byl nejlepší rady těm středoškolákům japonským. Co bylo nejhorší? Zase promítání, Gantz byl nejhorší, přednáška, nejhorší byl ty Narutovo hlášky, to mě nebavilo. To jsme tam spali. No, takže to byla taková stručná recenze Krukonu. Krvekonu, jak chcete, 2013 a
uvidíme se zase u nějakého dalšího jiného videa. Ať už bude nějaká akce nebo zase let's play, uvidí se, no. Mám v plánu jet taky na Advík znova, takže který teď bude mít nový organizátor, bude to v nový budově, takže to bude nový jakoby vlastně zážitek, takže to bude zajímavý, já se na to těším, a hej taky. Videoprojekt asi nebudem dělat, no uvidíme, jo. Já pravděpodobně budu u něj spát zase, ale nevím ještě, jestli s ním budu trávit čas během toho, jo, jestli to se ještě uvidí, jak to pak bude mít dohodnutý, jo. On tam skoro nikdo ze známých nepojede, takže to ještě uvidíme, jestli rozmyslíme ještě, no. Ale spíš nepočítejte jako s videem, možná že Arhej zase napíše, určitě napíše teda pak vlog, já možná udělám video takhle sám a možná něco spolu, nevím, no, uvidíme. Tak jo, to bylo všechno pro tuhle recenzi, takovou kratší, no, nakonec se to docela protáhlo. Zdravím vás zase a uvidíme se u dalšího videa. Dar.